blbá prostě. Tak ty to zkus, ale ty pro začátek můžeš, když okluješ kolečko, bylo by to hezký, no. Já to zkusím, ale pošlu, že to je to. A jdeme pasem. To nevadí. Ona přemýšlela, ona jí přeskakuje jakoby rádoby kavalety. Když on nechce udělat ani krok. Tak to zkus ještě jednou. Právě proto to chtěla, abych přijela už do těla. Protože takhle rovnou vůbec to... Neší! A zkus předjet tu Ivu klidně, když ti jde a zkus ji udržet. A takhle chodí mimochodník. Není ti to teďka příjemný? Ten její krok? No, protože ona jde pasem, víš? Ona potřebuje mít společnost. A myslíš? Jo. Možná kdyby si dala do ruky proutek. A nebo ona by možná stačilo, kdyby přehodila ten volný zbytek, co tam má, víš? O těch otěží. Dej ten. Ne, ne, já si zkusím pak ještě bez toho. Já teď není v laju. Potřebuji trošku získat asi jistotu, ale na to cítím. A hlavně... Musíme na druhou ruku, já budu zase předstupit. A hlavně ji neřídíš, ona řídí tebe. Právě. Ona si dělá, co chce. No. Ale tak to... Jako jenom... Však když neseděla, jak dlouho neseděla na koni? Mně se líbí, jak takticky jde před tebe. Pojď na. No. Tak ale budeš za chodku. Jo? Tak jdeme. Teď ti to musí být hrozně pohodlný. Jo, teď zase drobí. Nedrobí, ona jde pasem. Jo? Jo. To přijde jako nezre... Mám se, že ji popoženu. Honzo. Ale jinak je to, takhle oni klusají, ty klusáci, ty mimochodníci, je to ten mimochod.